Nazdar přátelé, dneska další rozhovor a tentokrát s Danem Kotulou z YouTube kanálu Žít Prahu. Ahoj. Takže nezapomeňte se na náš podcast podívat a samozřejmě nás odebírejte a podívejte se taky na Danův YouTube kanál, protože se tam dozvíte spoustu zajímavých věcí o Praze a já mám jeho kanál moc rád a proto jsme se dneska povídali v našem podcastu. Tak čau. Díky moc, Lukáši, za promo. No, ahoj. Taky, ahoj.